Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude komentovaný replay s Missionem. Vy, co chodíte na streamy, tak pravděpodobně víte, že jsem pár týdnů zpátky začal stovkovat právě Maušna. A já mu budu říkat Mission, takže prostě s tím směřte, prostě to je Mission. Stovkoval jsem Missiona a věřte nebo ne, ten tank je strašně, strašně jako dobrý. Vy, co jste chodili na streamy, tak pravděpodobně víte, kolik strašný srandy a fakt jako to byla mega prdel, tenhle ten tank stovkovat. Je to hlavně kvůli tomu, že prostě vy, když se umíte s tím tankem uhlovat, umíte prostě uhlovat tu věž, aby vás neprobíjeli sem do těch cheeks, to stejný s tím spodním plátem, to stejný s tou kopulí, tak ono jako tenhle ten tank opravdu dokáže ocinkat jako totální nesmysly. A mně se povedlo tady na tomhle tom tanku být první z celé Evropy na 30 dní, respektive za 30 dní, a osmej z Evropy celkově, což je na to, co to je za tank, jako naprosto 5300 V8, bylo tam skoro 3200 průměr. A tohleto byla nejlepší bitva s tímhletím tankem za celou tu stovkovací session. Takže se na ní dneska společně podíváme. Ale ještě předtím, než se podíváme na tu bitvu, tak chci mockrát poděkovat všem členům za podporu tady toho kanálu. Mockrát si toho vážím, guys. Kdybyste i někdo vy ostatní chtěl podpořit můj kanál, moji tvorbu a odemknout zajímavý bonusy tady na YouTube, tak můžete hned první odkaz v popisu videa na členství. Mockrát ještě jednou děkuju. Jdeme na to. Majské pyramidy, nebo prostě starobylý ruiny, nebo starobylý pyramidy, nebo jak Bůh ví, se ta mapa jmenuje. No a já jsem se rozhodl jet na mid. Pojedu na mid, úplně klasicky, prostě tady jsem nějak obdivoval krásu toho tanku. Pojedu na mid, oni mají 3 heviny, mají S75 KPF-ko a já v celku nerad jezdím do toho města, tuplem s takhle pomalým tankem. Já se s takhle pomalým tankem vždycky snažím být jakoby co nejvíc uprostřed bojiště, abych mohl flexibilně nějak jako reagovat. V tomto případě, když by se spotli metka tady, já budu mít z midu rány na ty metka. Kdyby se spotli heaviny tady, někde v tom městě, tak já můžu mít rány tady tímhletím průstřelem, případně bych si prostě dojel takhle tímhletím midovým průjezdem do toho města. A mít kontrolu tady nad tímhletím midovým balkonem je extrémně, extrémně důležitý na této mapě. Jak taky uvidíte ještě v celé tady té bitvě. Doporučuji tu bitvu dokoukat, dokonce bude opravdu jako hodně, hodně, hodně zajímavá. Tady jsem se snažil si nadsouvat na tu 95E2, ale nepovedlo se mi to. A tady jsem zkoušel nějaký snapshot do toho Jagdtigra. No, našli jsme jim tady několik tanků, mají tady ten osmičkový Premia, který prostě drandí a absolutně neřeší. A já vím, že to je na zadku to naprostý papír. Takže já nabím Hčko a dávám mu hnedka první ránu a zahořil za 940. No a to je přesně tady ten mid, teďka o tom, o čem mluvím. Ty animácký tanky teďka kamkoliv jako pojedou, tak já je budu moc střílet. Teďka ukázkový příklad tu S75, která prostě najolovala totálně a mám tu rány za free. Já se pokusím to Borsiga nějak zachránit, teda ne, že by se mi to nějak povedlo, ale minimálně se mi daří dávat do té SM5 ránu, tím pádem je na dvě, mám teď už 1800 damage a teda prohráváme o jeden tank. Už nám umřela teda devítka škodovka, tady jsem bohužel dostal nepříjemný soustřel od té S75 i toho Jagdtigra. Takže jsem tady ztratil docela hodně HPček, nějakých skoro 900 HPček, ale tenhle ten stroj má 2500 HPček, takže HPček na ztrátu je tady víc než dost. Tady bohužel, viděl jste, kam ta rána prostě letěla, byla docela škoda, že jsem tady to netrefil. No ale pořád tady teďka budu hrát ten mid. A já se teďka pokusím zabít tu S75, protože vidím, že je na one shot. Ideální, když se zbavím prostě devítkovýho díla, jo, ze hry. Takže mám kill, no a teďka ten Jagdtiger se tady snaží farmit tu naši E50. Já jsem se ho tady pokusil retracknout, on to bohužel opravil, ale naštěstí naši 49, náš Vladimirov 911, tak dojel tady vyřešit tenhle ten nepříjemný problém. No ale v tuhle tu chvíli ta bitva nevypadá vůbec dobře, protože naše padina je na ránu, naše 49 má 600 HPek a oni mají ještě 3 devítky. Mají wafly, mají devítkou raketu a mají KPF-ko. To jsou všechno tanky, které prostě
dokážou být docela velký problém. Tady se objevila wafle a bohužel já jsem zrovna zajížděl, takže jsem do něj nedal žádnou ránu. A tady se objevilo full HP KPFko a já mu koukám bokem. Takže tady prostě bylo jako úplně jasné, že mi dá ránu. Já mu ji teda aspoň vracím a v tuhle tu chvíli to fakt není dobrý. Oni mají v součtu nějakých určitě třeba přes 3000 HPček. Nevypadá to vůbec dobře. Já jsem tady, bohužel jsem neměl reload na tu wafli. Chtěl jsem jí tam dát ten vykřičníček na track, což by hodně pomohlo. Ale nedal jsem a teďka si potřebuji jenom držet HPčka. Ta 49 bohužel dostala nějaký damage, takže už je na ránu. A já jsem tady teďka předmířený do toho keře, kdyby tady píklo to KPFko, což se děje. A mně se daří mu dávat ránu. A teďka vidíte, jsem naúhlovaný, on mi trefil pás místo vany. Takže přesně toho jsem chtěl docílit. No a teďka jsem teda minimálně získal další čas, než to KPFko znovu nabije. No, já už mám skoro nabito, KPFko asi podcenil můj reload, takže já mu tady dávám úplně za free ránu do boku a pořád si hlídám tadyhle tu pravou stranu, protože je mi tak nějak jasný, že nevím, mají 9 light a ten light prostě tady může drandit, může mi najet na bok, musím si na ně dát velký pozor, to stejný platí od té wafly. A opravdu wafla se objevila tady. Takže já jsem se nabil adro, posílám tam héčka, on měl bohužel proti třepinovku a probil mě ta wafla? No. To se asi dozvíte až na konci pořadu. Každopádně ta wafla mi dala někam ránu, nevím kam. A v tuhle tu chvíli to je fakt blbý, protože já jsem teďka na bančot od všech těch tří tanků. Jak od toho KPFka, tak od toho lighta, tak od té wafla. A není to vůbec dobrý. 49 to backuje někam teďka za mnou a já v ideálním případě bych teďka potřeboval zabít to VTčko. Já se snažím vycouvat si tady na hill, abych na něj měl lepší pozici. Bohužel, tady najela ta devítková raketa, která si mě nevšímala a ta 49 naštěstí dopnula tu wafli. Což bylo hrozně moc důležitý. Takže bohužel teďka nám ta 49 umřela, ale v tuhle tu chvíli tím, že mi ta 49 pomohla s tou waflí, kterou bych měl asi stěží na ránu tím, že měl protistřepinovku, tak tady ta bitva, teda zatím ještě žiju. No ale teďka na mě najelo prostě, že jo, KPFko na zadek, já mám 478 HP, on má přes 500 alfu, tady prostě jsem mrtvej. Tadyhle prostě ta hra skončila. Heatem 461, extrémní low roll. A v tuhle tu chvíli tato bitva byla samozřejmě hraná na streamu. A už jsem se blížil té stovce, tak jsem si říkal, tak tohle musím dát. Teďka jsem si potřeboval co nejrychleji zabít tu devítkou raketu, co se mi povedlo. A teďka se co nejrychleji otočit čelně na to KPFko. Vím, že KPFko nabíjí dlouho a já se ho teďka musím ideálně facehugnout, protože vidíte, že se furt mrcasem, nějak se snažím vyglovat. Přesně se mi to povedlo, on mi dal do pásu heat a teďka já jsem se na pozor, neměl bych se o něj zramovat, ale přece jenom jako 17 HPček, mohl bych se o něj zramovat, ale naštěstí jsem se o něj nezramoval a povedlo se mi to KPF tady vypnout. Takže tuhle tu bitvu vyhrávám s 3 killama, 6500 damage, myslím si, že to je top 3 Hall of Fame s Myšnem. Možná mě to opravíte, ale byl to fakt jako hodně, hodně dobrý výsledek s Myšnem. Samozřejmě štěstí tady v té bitvě hrálo určitou roli, že mě to KPFko nerolnulo na ten zadek, to bylo velký štěstí, ale jinak si myslím, že ta bitva byla zahraná fakt hodně dobře a nebejt mě tam na tom midu, tak tuhle tu bitvu absolutně nevyhrám. Bylo to M-ko, byl to high caliber, 6500 damage, 3 kily, 1529 base expu, ten tým. Já jsem měl polovinu toho, co měli všichni ostatní v součtu. Ten Emil něco malinko měl. Ta 49 hrála dobře, ačkoliv to není dobrý hráč, tak měl tam killy, pomohl mi s tou waflí a díky ty 49 jsem tu bitvu vyhrál nakonec, nebejt tady toho klučiny, takže tomu děkuju. 16, 14, 14 efektivita, nějaký dvě rány tam neproměnily úplně svůj cíl, ale to v zásadě nevadí. Bitva pěkná, Mission, je to zajímavý tank. Pokud jedete na mauze, tak doporučuju tu devítku neskipovat. Doporučuju tu devítku přeexpit. Je to sice trošku bolest, protože ten tank je extrémně pomalej, ale když si na to zvyknete a naučíte se hrát s tím pancířem, tak dokážete fakt potlahat
strašně, strašně moc bitev. A vy, co jste byli na streamech po dobu, co jsem ten tank stovkoval, tak tomu můžou být svědky. Já jenom, když už jsme takhle u toho myšna, možná se mě někteří z vás zeptáte, co tam mám za vybavení, takže vybavení na myšnovi mám takovýhle setup, mi fungoval, takovýhle státy jsem přitom udělal, takže zvažte si sami, jestli je můj názor pro vás relevantní nebo ne, ale za mě velmi, velmi zajímavý tank. Tak jo, já doufám, že se vám tady ta bitva líbila, pokud jo, rozhodně nezapomeňte dát palec nahoru, pokud jste nový tady na kanále, třeba to je první video, který koukáte, tak budu moc rád, když budete odbírat, vás to nic nestojí a kdykoliv můžete změnit názor a unsubnout. Každopádně, čím bych vás měl nějak nalákat tady na svou tvorbu, každý den streamu a vydávám videa, komentovaný replaye, novinky ze hry, na vcelku slušnou úrovni si myslím, takže budu určitě moc rád, když tady necháte v suba a když se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Nezapomeňte mi do komentářů napsat, co si myslíte o Mishnovi, jestli Maušna hráte, nehráte, jestli je to váš oblíbený tank, nebo z toho, nevím, něco mi prostě napište. Můžeme rozjet zase nějakou debatu o tom tanku v komentářích. Tak jo, mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se vidíme. Zatím ahoj.